Já mám tu čest vám teď představit jednu z největších šelem v oblasti prodeje plotů ve světě bran a branek, pana Zdeňka Pleckého. Dobrý den. Dobrý den. Pane Zdeňku, nejsme na Wall Streetu mezi vlky, můžeme bez masky v Čechách. Ještě jednou dobrý den. Chápu, rozumím, dobrý den. Jsme v Praze na výstavě plotů Forarch 2014 a já bych vás chtěl samozřejmě také co nejlépe pozdravit. Je to pravda, že vy máte opravdu největší nabídku bran a branek a podobných systémů ve střední Evropě? Ano, jsme prodejci a výrobci plotů a branek a co se branek týče, tak máme opravdu největší skladovou a šíři nabídky bran a branek ve střední Evropě. Co všechno u vás najdeme? Tak najdete u nás klasické ploty, co se týče čtyřranného pletiva, svařovaných sítí, plotových panelů, samozřejmě veškeré typy branek a bran příslušenství k tomu daných, plus u nás najdete i typy oplocení, jako jsou gabiony, betonové a jiné typy oplocení. Ovšem, vy jste šli i dál a vytvořili jste vlastní stavebnicový systém, takové vlastně v uvozovkách Lego. Ano, shodou okolností se tento systém jmenuje Pilek, jako pileckého Lego, a je to speciální systém kovových a betonových prvků, který si můžete poskládat dle svého nejlepšího svědomí a vědomí a na našem konfigurátoru na webových stránkách si skalkulujete nejlepším možným způsobem tak, jak vám vyhovuje. Takže to vypadá dobře, funguje to a navíc to přináší tu radost z možnosti vlastní instalace. To rozhodně, ale hlavní obrovskou a největší výhodou tohoto systému je cena. Systém Pilek je bezkonkurenčně laciný systém kovových, kovaných oplocení, včetně betonových prefabrikátů. Pane Zdeňku, mě ovšem zaujala ještě jedna věc, naprosto geniální. To, jakým způsobem já si mohu jako zákazník nakonfigurovat tyhle věci a vybrat a poskládat. Ano, pracujeme s dvouma typy nebo s třemi typy konfigurátorů. Jeden z nich je na veškeré oplocení, kde si můžete skalkulovat čtyřrané pletivo, svařované sítě a panelové systémy, včetně podrabových desek a podezdívek. Je umístěn na našich webových stránkách, můžeme později ukázat a představit. Plus i systém Pilek má svůj konfigurátor, který vřele doporučujeme všem potenciálním zájemcům, aby si vyzkoušeli jeho funkci. Tak tohle je ten váš konfigurátor. Jak funguje? Tak je to velice pragmaticky jednoduché. Najdete si naše webové stránky www.pilecky.cz a zmáčknete ikonu Skalkuluj si svůj plot. Otevřou se vám dva konfigurátory. První je na ploty a je zelené barvy. Na prvním konfigurátoru si zvolíte jakousi délku strany, třeba 88 metrů. V tomto případě zvolíte, zda chcete bránu, zda chcete branku, nebo ji nechcete, zda chcete podhrabové desky, nebo je nechcete. A zvolíte si výšku oplocení. Budeme se bavit o výšce 150 a změníme typ oplocení na PVC čtyřhrané pletivo. Konfigurátor v tomto souladu spočítá a navrhne veškeré oplocení, včetně ceny, včetně veškerého spojovacího jiného materiálu. Není vůbec žádný problém nakonfigurovat i ostatní strany, kde může být jakási jiná strana, můžete tam zase dát i branku, bránu, to, co chcete. A to, co jste si nakonfigurovali, tak, jak vypadá váš plot, tak si pouze změníte do jiného druhu materiálu. Ten jiný druh materiálu se samozřejmě zase přepočítá a vy, dá se říct, v několika vteřinách víte takzvané studium proveditelnosti, co stojí, a můžete samozřejmě přepnout i do nějakého dražšího materiálu, které jenom pro porovnání vás, bez toho, že byste museli kalkulovat, vám dá informaci, kolik by to stálo v jiném materiálu. Takže to je, co se týče standardních typů pletiv, svařovaných sítí a panelů. Je to velmi přehledné, rychlé a funkční. Stačí zadat délku strany, výšku oplocení a všechno ostatní už si vyberete pouze na typu oplocení a počítač vám to spočítá sám. A co oplocení domu? Oplocení domu, co se týče našeho systému Pilek, tak je jiný konfigurátor, který poznáte podle baráčku, a u tohoto konfigurátoru si vyberete nejdříve, zda jste přítelem sloupků kovových, nebo v tomto případě betonových. U betonových sloupků doplníme střížky, vybereme si, zda chceme dvoukřídlou bránu nebo posuvnou bránu, vyrušíme dvoukřídlou
A pracujeme už s konfigurátorem, který je nastaven na 25 metrů. Můžeme samozřejmě tuto vzdálenost změnit třeba na 33. A máme přední typ oplocení, včetně betonových sloupků a typu. Samozřejmě můžeme změnit tu věc, že si zvedneme výšku pole na nějakou jinou výšku, která nám odpovídá, která se nám líbí, a nebo si změníme celý typ oplocení na jiný druh, který je pro nás přijatelný a který chceme, abychom znali. Další možností je použít bezzákladový systém, který nám ušetří až 60% nákladu, který jde pod zem. To znamená, obecně lze říci, že když si stavíme čelní pohledový plot, tak zhruba to, co je do země, to, co je navrch, tak je kolem 50%. A vy můžete tím bezzákladovým systémem ušetřit minimálně polovinu toho, co jde pod zem. Máme vybraný plot, máme vybraný typ oplocení, máme vybranou výšku panelu a bezzákladový systém. Konfigurátor nám ukáže cenu za kovový plot, za betonové tvarovky a za bezzákladový systém. Změníme si jakýkoliv jiný systém, budeme chtíti. A teď náleží poslední vychytávka našeho konfigurátoru. Ploty většinou vybírají dámy a ty dámy jsou velmi citlivé na barvy. Takže my vybarvíme náš barák, jako kdyby jste měli v tomto případě modrou fasádu, hnědou střechu, bílé okna a stříbrné okapy. Do budoucna plánujeme i vložení fotky vašeho domu nebo garáže, tak aby už ta situace byla zcela dokonalá. Takže to je tak asi vše. A to vše nese váš copyright? To vše nese náš copyright a je to tak zajímavá záležitost, že v současné době jednáme se všemi největšími hráči na světě, kteří chtějí to, abychom tento systém nabídky a prodeje plotu implementovali do jejich nabídky. Takže pokud budu chtít cokoliv oplotit, tak stačí si sednout k počítači a naťukat adresu jakou? www.pilecky.cz. A kde vás ještě můžeme potkat v České republice? Tak v České republice nás potkáte ve všech hobby supermarketech a potkáte nás v naší centrále na adrese Mokrovraty 177, je to 30 km jižně pod Prahou u Dobříše. Tak já vám děkuju za rozhovor a přeju, aby se takovým zdravým českým šelmám dařilo nejen u nás, ale také ve světě. Děkujeme a též přejeme vše dobré.